Tak dobré, snad ještě poledne, dámy a pánové. Já vás před obědovou pauzou na chvilku zavedu do světa skládkování a představím vám jeden z výstupů projektu Memoresp, na kterém se spolu s dalšími partnery podílíme. Dotknu se skládkových plynů a pokusím se trošičku i nastínit, jak ty skládky vlastně fungují a co se s nimi bude třeba do budoucna i dít, nebo jaké jsou možnosti, co by se s nimi mělo dít. Začnu tím představením projektu. Projekt Memoresp je financovaný tačrem programem TETA a cílem toho projektu je vlastně metodiky související s vlastně zpřesněním inventarizací emisí skleníkových plynů. Ten projekt už se pomaličku chýlí, chýlí ke konci, vlastně bude končit v březnu 2023. Hlavním partnerem je Hydrometeorologický ústav a potom je tam IFER-CDV, CENIA, KONEKO, VURV, Czech Globe a VUZT. Nevím, jak moc víte o inventarizaci skleníkových plynů, a tak jsem si připravil pár slajdů, abych vás trošičku uvedl do té, do té problematiky, která je. Problematika skleníkových plynů je známá už dlouho. Víme, že to dělá problémy, globálně se otepluje vznikly z toho vlastně nějaké mezinárodní umluvy, dohody. Jedna z nich je Kyotský protokol, který vlastně všem těm smluvním stranám toho Kyotského protokolu dal za povinnost vybudovat funkční národní inventarizační systém právě na emise skleníkových plynů a to do konce roku 2006. V České republice ta implementace byla provedena již od roku 2005. jako v, tom globálu má na starosti Ministerstvo životního prostředí ale ten, kdo vlastně komu to ministerstvo životního prostředí předalo tu pravomoc, ten celý systém řídit český hydrometeorologický ústav, který vlastně manažuje celý ten systém inventarizace skleníkových plynů. To funguje tak, že vlastně každý rok se zpracovávají národní inventarizační reporty, předávají si datové sady. Ta první zpráva začala v roce 2016, probíhají průběžně inventarizace a vlastně všechny ty reporty jsou, pravidelně monitorovány, kontrolovány, diskutovány. Tím, že ten, nebo ještě vám tady představím vlastně všechny ty organizace, které teď do toho, do toho, do té interese jsou zapojený, tak jak už jsem říkal, management a koordinaci řeší Český hydrometeorologický ústav, Koneko se věnuje energetickému sektoru, Centrum dopravního výzkumu taky, ale ty, se, ty, jsou zaměřeně na mobilní zdroje, Ústav pro výzkum lesních ekosystémů, Řeší změny ve využití krajiny a lesnictví a cena je zapojena v sektoru odpadů. Abyste vůbec měli představu o tom, jak je to s těma skleníkovými plynama, tak tady máte pár grafů, který právě prochází od Českého hydrometroidického ústavu. V podstatě největší emise skleníkových plynů logicky představuje nebo vyrábí, produkuje energetika. Pak jsou tam vlastně průmyslové procesy použití produktů zemědělství. Využívání území a odpady jsou dost jako minoritní, minoritní záležitostí, ale přesto je potřeba se jim věnovat. Už protože i s tím, co se vlastně teď děje, tak energetický využití odpadů a zpracování odpadů bude mít asi nabíhat jako mít větší, větší, roli, než, než doposud, doposud měla. Byť skládky budeme postupně omezovat. Můžeme se na, na skleníkový plyny podívat také podle jednotlivých druhů plynů. Zase největší podíl má oxid uhličitý, máme tam metan, oxid a F plyny. Zajímavý i tak je to vlastně ty, ty procentuální části, které který skleníkový plyny zabírají. Nejvíc samozřejmě vede energetika, průmysl, využívání krajiny, zemědělství a odpady. Pokud už přejdeme přímo do oblasti odpadů, tak v České republice v roce 2020 bylo vyprodukováno 5100 kilotun ekvivalentu CO2. A v odpadech absolutní většina těch skleníkových plynů vyprodukována v, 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 v rámci metanu. Je to prostě o těch skládkách. Proto hlavní zdrojovou kategorii, která vlastně se nejvíc podílí, tak je nakládání s tuhými odpady emise jsou 132 kilotun je to 64% emisí, emisí toho metanu. Tady ještě vlastně jsou rozděleny ty kategorie odpadových, které se sledují. Tak 5A je právě to, to nakládání s tuhými odpady. Potom 5D čištění v odpadních vod. Tam je to trošičku přesah z odpadů do vod, ale dost často vlastně tyhle dvě kategorie jsou brané dohromady protože vlastně čistí odpadních podprodukují kaly a to jsou potom odpady. Biologické zpracování odpadů a spalování odpadů a otevřené spalování odpadů. U toho otevřeného spalování odpadů se trochu zastavím. My jsme vlastně v rámci výstupu tady toho projektu taky připravovali nějakou metodiku a zabývali jsme se tím, jak, jako, jak se to otevřené spalování odpadů na těch celkových emisích podílí. A v podstatě jsme došli k tomu, že jediný, co je jakoby významný zdroj, v rámci této oblasti, tak jsou požáry skládek. Asi jste někde četli, že skládky pořád hoří, skoro každý den a je s tím strašný problém. Ono to tak úplně pravda není. My jsme získali data od hasičského záchranného sboru a když jsme ty data rozebírali, tak spousta těch požárů, které jsou evidované jako odpadů, tak jsou různé černé skládky, ale taky hořící popelnice a podobné záležitosti. Ale hasiči mají proto prostě požár odpadů. A když se náhodou stalo, že a samozřejmě i na skládkách hoří, to zase jako není, že by vůbec nehořely, tak ty skládky jsou vybaveny různýma dalšíma technologiemi, třídící linky, jsou tam sklady pneumatik a podobně, tak ne vždycky. Požár na skládce znamenal to, že hořela skládka, ale že to bylo třeba jedno z zařízení. Typicky ty třídící linky, kde je vlastně vysoká prašnost a není nějaký zásadní problém, aby, aby zahořely. Co se další zjištění tady z toho všeho je to, že když už náhodou na skládce zahoří, tak většinou je to uhašeno během třech hodin. Nejdíl jako za jednu za, za pracovní dobu. Je to o tom, že když zahoří, tak hoří vlastně ta povrchová část skládky. Typicky se to stane, že se tam vysype vlastně z popelářského auta nějaký žavej popel nebo, nebo něco podobného. A jenom asi deset případů z těch, my jsme tam měli nějakých několik let, kdy jsme to rozebírali, tak trvalo déle. A to pak byly nějaké požáry, které jako hořily dlouho nebo vznikly, nebo byly špatně uhašený. A vlastně postupně se znova objevily a ty se pak museli hasit docela složitě, muselo se to otěžovat a, a uhasit. Nicméně teda výsledek tý, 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 toho zjištění je, že otevřený spalování v České republice v podstatě neexistuje. Nikdo nepálí, jediný se vlastně povolený z otvoru pálit, suchý e, dřevní materiál, ale to jsem trošičku utek od toho, kam jsem potřeboval a čas utíká. Chci vám představit metodiku, se kterou jsme se potýkali a potřebovali jsme stanovit F-faktor, vlastně podíl metanu ve skládkovém plynu. Skládky dělíme na skládky s ukládající inertní odpad. Jsou to vlastně skládky stavební suti a podobně. U nich problém s plynem, skládkovým plynem není, protože tam nemá jak vzniknout. Stejně tak skládky nebezpečného odpadu, ty už jsou povinně vybaveny vodohospodářským zabezpečením, ale nesmí přijímat biologicky rozložitelné odpady, takže tam žádný plyny skládkový taky nevznikají. Takže jediná oblast, která vlastně je řešitelná nebo potřebná řešit s ohledem na skládkový plyn, jsou skládky komunálního odpadu, které mohou přijímat biologicky rozložitelné odpady. Abyste měli představu, kolik skládek České republice máme, tak je to zhruba 170, ale neberte tak, že jedno to číslo je jedna skládka, ale ona ta, ten skládkový areál má v sobě několik druhů skládek. Může to být třeba právě skládka ostatního nebezpečního odpadu. Proto tam máme to rozdělené jako sektory a když si podíváte zvlášť na, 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 na ty sektory skládek ostatního odpadu, ale vlastně i nebezpečního, tak vidíte, že to postupně klesá ten počet. A klesat bude dál, protože u většiny menších skládek ty se postupně uzavírají, ty lokality už dávno byly vyčerpány, už není kam rozšiřovat a už prostě ta skládka se musí zavřít. Takže zůstávají ty větší skládky. A tam je asi zajímavé to, že z pohledu, který jsme dávali i třeba do systému EIA a snažili jsme se rozebrat, co, jak se odpadové firmy připravují na objeví hospodářství, tak to zásadní zjištění je, že všichni rozšířili skládky by budeme postupně omezovat. Ale na druhou stranu, ono to má i nějaký svůj důvod. Abyste měli ještě představu, v zároveň vlastně legislativa v souhladu s evropskou legislativou říká, že bychom měli omezit skládkování biologicky rozložitelných odpadů na skládku. Už tam nemůžete dát kaly, nemůžete tam dávat skoro už žádný bio. Když se podíváte taky, tak množství biologicky rozložitelného komunálního odpadu ukladných na skládky klesá. A taky to bude pokračovat. Ono je to i o tom, že když se podíváte na smyslný komunální odpad třeba před 20 lety, tak tam ta biosložka byla významná. Dneska už je to v podstatě dost podobný druh materiálu, jako vidíte, když máte vyměnit střídící linky na plasty. Je to v podstatě s většinou plasty a trošku by tam je, ale je velmi málo. Tady vám ještě chci ukázat koeficienty, jakým se biologicky rozhodnutelné komunální odpady přepočítávají. A když jsem zmínil ten směsný komunální odpad, tak ještě před nějakou dobou jsme tam měli 0,5, Když jsme vlastně do těch výpočtů dávali, že 50% směsního komunálního odpadu je biosložka. V současné chvíli už jsme na 30 a zase to bude ještě nějakým způsobem klesat. Teď se dostávám k tomu zákazu skládkování, který jsem tady už nakousnul. Tak jenom, abyste to měli úplně upřesněný. V cílech odpadového hospodářství je, že do roku 2035 budeme moc odstraňovat uložením na skládku jenom 10% komunálních odpadů. A ta skupina komunálních odpadů jsou všechny komunální odpady, takže papír, plast, sklo, celá, celá ta vodovská skupina. 10%. Abyste měli takovou představu, kolik máme, tak rok 2022 47,77% komunálních odpadů končí na skládkách. Klesá nám to o 0,12%. Důvod, proč to tak je, že nemáme kapacity, kam to jinam dát. Jo, a vlastně to zásadní rozšíření kapacit bylo rozšíření skládek. Potřebujeme velmi rychle vybudovat kapacity na to, aby jsme ten smyslný komunální odpad a další mohli přesunout a nemuseli jsme je dávat na skládky. Ale zatím všichni čekají. Tak, ještě k tomu F-faktoru, jenom byste věděli, tak teda udává to složení toho skládkového plynu. my jsme se zaměřili nakonec po dlouhém přemýšlení, jak, jak se k těm datům dostat, protože každý skládkař má povinnost měřit plyn, jak ve studnách plynových, ty vám za chviličku vysvětlím, tak na povrchu. Ale všechny, větši, všechny, střední a větší skládky už musely být povinně odplyněny a musely si budovat generační jednotky z většiny. A ty jsou, ty, ty jsou vybavený kontinuálním analyzátorem z těch, z složení toho plynu a musí to reportovat do souhrné provozní evidence zdrojů znečišťování ovzduší. Tak jsme se nakonec dohodli s Českým meteorologickým ústavem a oni nám poskytli vlastně datovou sadu ze všech těch měření, čili jsme dostali docela slušný vzorek dat o tom, v jakém složení ten skládkový plyn během let je. Už jsem to trošku zmínil, ty menší, menší skládky že jsou uzavírané, proto jsme se jim ani tolik nevěnovali, protože do pár let všechny ty menší skládky pod tu roční kapacitu 35 tisíc tun zavřou. Ona je to už ekonomicky neprovozovatelný a ve chvíli už tam nemáte kam dávat a rozšiřovat, už se s tím nedá nic dělat. Ještě musím zrychlovat, protože čas utíká. Já jsem se připravil z české státní normy, Uh, typické složení skládkového plynu. Je to něco, jako já mám vystudovaný lesnictví a tam existuje pojem normální les, nikdo ho nikdy neviděl, ale všechno se to podle toho, protože to je prostě normální les. Tak tohle je normální skládka v roce, řekněme, 2003, 2004, 2005, někdy, někdy, v té době. A když se podíváte na složení metanu, tak je tam 60 a 64 Bavíme se o skládce, která už je nějakým způsobem zavezená, už tam běží to ta standardní metanogeneze a běží to, uh, jak má. A teď teda rychle ještě schémátko toho, abyste, abyste věděli, o čem mluvím. Ta žlutá kopička vlevo je skládka a, a ty trubky, které tam vidíte, tak to je právě ten odplňovací systém. Dělají se vlastně vertikální studny, které se propojují horizontálními s vody a nasává se to čerpadlem vlastně do kogenerační jednotky, která ten skládkový plyn dokáže přepálit, vyrobit teplo a elektrickou energii. Tady to vypadá naživo. Vpravo kogenerační jednotka. Je to v podstatě motor z nákladňáku, který je upravený na to, aby dokázal pálit metan. Vlevo je skládka, vlastně dno skládky, nový, nový, nový etapy, která se rozšiřuje a vlastně tu trubku, kterou tam vidíte, tak to se jmenuje pažnice. Je v tom schovaná perforovaná trubka, která se obští, obsypává štěrkem a jak ta skládka postupně roste, tak se to zvyšuje a, a tudy se vlastně do, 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 do těch míst dostává ten skládkový plyn, který se potom jímá. Když jsem mluvil o té normální skládce, tak tohle to není. Tam by muselo být navezení v podstatě až na úroveň tam toho, toho, druhého kopce. A teď se mi to krásně vyplo, ale dobrý. A v tu chvíli by tam ta metanogeneze probíhala úplně, úplně, správně. Tak a už se dostávám k tomu. Měli v tom vzorku těch dat jsme měli 68 skládek, které každý ročně hlásí uh, informace do souhrné provozní evidence z znečišťování ovzduší. A jak vidíte, uh, obsah metanu, podíl metanu průběžně klesá. Z roku 2016, to bylo 0,54, tak do roku 2021 0,51. Jenom vám tam ještě připomenu tu normální skládku 60 a 64%. Ono to trošku taky ukazuje právě na to složení toho komunálního odporu, těch odporů, který se vůbec na skládky ukládají za těch 20 let. Prostě donutili jsme skládkaře, aby se odplynili, aby se vybudovali ty systémy, ale zakázali jsme jim tam dávat materiály, který ten plyn vyrábí. Tak. Dostávám se tedy k tomu výsledku té metodiky. Vlastně do roku 2024 jsme používali ten faktor 0,61, do roku 19 to potom snížilo na 0,55 a v, rámci, v roce 2020, 2020, 2020 nám právě tam to review toho reportingu stanovilo, že bychom se měli pohybovat na hodnotě 0,5 že v současné chvíli jsme na, na hodnotě 0,51, tak jsme v podstatě tam, kde bychom měli být. A my tu metodiku použijeme v nějakém intervalu 3-5 let, kdy se budeme snažit ten faktor potom snižovat nebo respektive upřesňovat tak, jak se to bude skutečně vyvíjet. A, a protože jsem slíbil už teda v, v mizejícím čase, máme příčas, tak je to dobrý. A ono stejně toho moc nebude. Tohle je totiž poslední slide. A nějaká ta budoucnost skládek. Co je strašně důležité, všichni, jako nikdo, nikdo skládku nemá rád, je to vošklivé, vošklivá věc v krajině, hýzdí uh, to pohled, snižuje to ceny nemovitostí. Na druhou stranu, uh, ty skládky budeme pořád potřebovat, rozhodně pro, jako rezervu pro krizový situace. Už to tady dneska ráno padlo, tornádo, loňský rok na Moravě, 210 tisíc tun. To je vlastně, jako, když jsem vám říkal, že vlastně taková ta střední skládka má 35 tisíc tun za rok, tak, uh, tak to je n násobek toho ročního příjmu. A když taková nějaká krizová situace nastane, můžou přijít původně, úplně normálně se to děje, že jo? Tak, tak, potřebujete ty odpady co nejrychleji z těch zasažených lokalit dostat na nějaké bezpečné místa, což jsou právě ty skládky, protože jsou vodohospodářsky zabezpečené. Tím se vlastně dostáváme k tomu dalšímu tématu nebo takovému mýtu, že všechny skládky tečou. Není to pravda. Nemají šanci týct, pokud jsou udělané normálně, což už jsou. Já jsem za svoji kariéru od roku 2003 viděl téměř všechny skládky v České republice a tekly jenom dvě, a obě, obě měly proražené těsnění, takže že tam někdo přichytil tu fólii, která to tam těsní roxorovými tyčema. Tak jako když to takhle někdo udělá, tak, tak tomu nezabráníte. Ty skládky jsou samozřejmě dávno opravený, zavřený, už neteče to, ale nicméně všechna, každá normálně provozovaná skládka nemá šanci týst, protože pod tou folí je ještě do 60 cm jílového těsnění. Takže i kdyby ta folie tam nebyla, tak ta voda nemá, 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 nejde, aby protekla, protože se neustále drénuje pryč, aby tam právě v tom těle se nezůstávala. Tak eh, pořád budou odpady, které nemůžeme zpracovat jinak, než je prostě někam uložit. Proto zase jako ta skládka má smysl. Rozhodně nemá smysl je zasypávat inertníma materiály, které se dají použít. Měli jsme tady vlastně na to nějaký prezentace o tom, jak využívat stavební materiály. To je kravina. Ta prostor té skládky je dost drahý na to, aby se, aby se zavážil. Problém v odpadových firm je to, že oni mají tu ekonomiku nastavenou na rok a ne na delší období. A proto potřebují vydělávat ty peníze okamžitě. Jo. Je to, Tady asi s nimi budeme muset ještě hodně pracovat, aby si uvědomili, že to cené místo, který už je jako zasažený těma odpadama, tak jako je potřeba rozumně využívat a šetřit si ho na to, až to bude opravdu potřeba a nedávat tam blbosti. Další věc je, že každá skládka, která se bude uzavírat, tak ještě potom vlastně podle zákona má povinnost vejt 35 let, nebo 30 let provozovaná v rámci následní péče což znamená, že tam stejně nikdo nebude moc, musí se dál odebírat průsekový vody, sleduje se skládkový plyn, musí se sekat. Při 30 let tam ještě ten provozovatel musí zůstat. Pokud chceme, aby neskrachoval a neutek, musíme vymyslet způsob, jak ho tam udržet a zároveň, aby si vlastně udržel tu ekonomiku, protože sice si vzniká nějaký rekultivační fond z každý uložený tuny, ale ta sotva stačí na tu rekultivaci a ne na těch 30 let toho následního provozu. Ale na druhou stranu ty skládky z většiny mají vybudovaný logistický úzly. Dá se tam dostavit nějaké zařízení typu překládacích stanic, tak aby se vlastně efektivně ty odpady, z které nějaký tí z toho mikroregionu dali převážet efektivně do nějaký další, do, do dalšího území. Samozřejmě je to potenciální zdroj energeticky využitelných a možná i jinak, i materiálově využitelných odpadů. Uh, už tady začíná čím dál tím více ukazovat to, že by se mohly časem přetěžit a vlastně vybrat z toho ty cený materiály, případně přepálit. Budou nám docházet suroviny, nemáme plyn teď, uvidíme, jak s tím bude. Tady máme spoustu plastů, který bychom dokázali minimálně energeticky využít. Možnost je také vybudovat bioreaktorové skládky. To by byla trošku jiná technologie, než která se staví, ale v podstatě můžete velmi efektivně a za relativně levné peníze vytěžit metan, bioplyn, který z toho vznikne a pak ten, pak ten vlastně ten, ten, zbytkový materiál vytěžit. Podobně jako v bioplynové stanici, akorát, že by to tady bylo víc plošný. No a samozřejmě skládky určitě budou, pokud to úplně nerozjezdíme, neroztěžíme, tak perfektní archeologický naleziště pro budoucnost. A tím jsem, to, tím jsem vlastně asi skončil. Moc vám děkuji za pozornost. Tak děkujeme za přednášku a ještě tu máme nějaké dotazy. Tak nejlepší odpad je ten, který nevznikne. Nemělo by se spíše předcházet vzniku odpadů, než rozšířovat kapacity pro skládkování? S tím, samozřejmě si souhlasím. S tím samozřejmě souhlasím. Na druhou stranu programu prevence vzniku odpadů a předcházení vzniku odpadů máme hromadu, ale když se podíváte na čísla v odpadech, tak jsou taky pořád stejný. Takže jako, rozhodně ano. Na druhou stranu ale musíme mít i ty místa, kam ty odpady budeme dávat. Tomu se nevyhneme. A další otázka. Do kterého odvětví produkce skleníkových plynů v rámci kruhového diagramu, který byl v prezentaci, patří doprava? Já si myslím, že tam byla v té energetice, ale já jsem odpadář, takže se omlouvám, že vám tohle úplně přesně neřeknu, ale zkusím to tam nalistovat. A je tam, že jo, doprava, 14% úplně dole v energetice. Děkujeme. Jo, a ještě jedna otázka. Nakolik se produkce metanu přesouvá ze skládek k zařízením na zpracování bioodpadu, například kompostárny? Na to je hrozně hezká odpověď. Nemělo by k tomu dojít, protože jestliže je kompostárna dobře provozovaná, tak tam probíhá aerobní rozklad, takže tam metan nemůže vzniknout. Samozřejmě ono se to nevždycky úplně povede, a tak možná drobné množství metanu tam vznikne, ale prostě je to úplně o jiný technologii nebo jiným, jiným způsobu vlastně toho biologického rozkladu. Tam spíš jako, kde, kam se to přesouvá, tak jsou právě ty, ty bioplynové stanice, které mají svůj taky docela velký smysl. A včera tady vlastně padlo, že ministerstvo životního prostředí se na ně chce zaměřit a hodně je podporovat. Takže jako s tím jsou, jsou i vlastně některé obce, které se to vlastně teď staví a vytápí tím vlastně celou vesnici tam to dává smysl. Na druhou stranu za mě pořád, a to mě trošku mrzí, že to není úplně podporováno, je pořád to energetické využití. Protože já osobně mám trošku problém z toho, že ze smyslního komunální odpadu, který má stejnou výhřevnost jako alternativní palivo vyrobený ze smyslního komunálního odpadu, tak, tak prostě ta spolovna je jednoznačná, jednoduchá, víme, jak funguje, léty je to prověřený, umíme to změřit tak vlastně ty odpady jenom jako naložíme, trošku je přesejeme, promícháme a vydáváme to za palivo, který potom někde spálíme, protože tomu nechceme říkat jako, jedno, jako spalování odpadu nebo spalovna. Jo, tam, tam, asi, ale je to taky na nás všech, aby jsme trošku šířili osvětu o tom, že spalovna prostě, ono sice vypadá, že kouří, ale z většiny tam jako jde, jde, vodní pára a vlastně je to takový skoro jako čistí jedna vzduchu. Teď to jako trochu, jako berte mě hodně s rezervou, ale třeba malešická spalovna se velmi ráda prezentuje tím, že čistí vzduch na průmyslové ulici v Praze.